To jednou jsem ho vylečil. Má tady auto. Aha, nezastavíme tady? To pálí tady, pozad to. Oj, za tebou, za tebou, no. Pánev! Jsi v pohodě? Jo. Zachránil ho prdel pánev, někde tam na těch domečkách asi bude. Zase pánev! No to ne, to je ne, auto. Ne, to je to auto. To je auto, to je pánev. Ale je to stejný zvuk. A odkud to líka? Já nevím. Já myslím, že ze zhora z těch domků. No. Tam, jo, tam 70. Viděl jsem ho. Je tam na střeše. Jo, je tam na střeše. Už ne? Jo, je tam. Hezky. Hezky, moči. Pěkný na to. Oj, schytal jsem to. Mustafa. Mustafa s fousama. Je za váma ten váš týpek žlutej. Je tam. Já ho vidím. Škoda. Jo, ale tak tohle jsem mířil na hlavu, to se divím, že jsem... Já mám den. Léčí tě? Jo, jo, léčí. Thanks, thanks. Pěkně Zola se trefil. Je, teď takrát tam nečekal, že tam půjdu. Jo, škoda, že se tam zatím vikýřem dokáže schovat, takže ho nevidíš, to je vše po ní. Mně to jede. Jo. Zastavilo to tam, takže tam někde za tebou bude moci. Že to zastavilo za mnou. Jo, zastavil. No tak. Sorry. Tam dva killy. To ti pomoct. Jste borci, to. Hej, ale proč zastavit, proč to auto zastavilo? No protože se chtěl schovat, no. Ale on taky nevěděl, že tady seš. On to vůbec nevěděl, Moti. Kdo se toho týpka na té střeše? Ale on je blbý, on je pořád na tom samém místě. To do toho dáte. 15. Kdo se tam ještě je? Jo, je tam. Tam to tím vidím. Aha, vpravo je někdo. Na silnici za autem. Na S-ku. Zkus mě vyhealovat ještě. Vyhealuj, řeknu, jestli půjde. Běží sem, běží sem. Jde, už jde. Bacha, půjde zprava. A dobrý, on to kupuje. Možná chcípne. Nastřelo. A teď mě vyleč. Jak se to plazí, to. Hele, a to byl ten, co jsme ho tam killovali? Ne, tam je ještě myslím, že jeden někde. Za vám je někdo. To nejde, to... Někdo musí být za váma v autě někde. Není tady žádný auto. A tak možná pod mostem, hele. Možná. To potřebuju nahýlovat. Že to bylo slyšet. Takže za chrudku jde modrá. Jo, je tam, je tam. Jo, je tam náma, je tam. Pušte mi náboje. Pušte mi náboje. Odkud? Za autem, za tebou, za autem, za autem, za autem je. Za autem. Dobře. Došli náboje, to máš, kone.